parťáky, jo, v té muzice, tak já jsem si vlastně začal tak jako celoživotně plnit ten sen, že jsem si většinu těch synťáků je pořídil do své sbírky a tak vím přesně, na co to nahrávali, jestli to byly Rolandy, jestli to byly emulátory nebo nějaké jiné syntezátory, ale to už je zase můj svět, který byste jen těžko pochopili. Mám tu následující písničku, která je od zpěváka Cliffa Richarda.